Tak hlavně si oběť tady, jak ona pořád od nás utíkala, no asi se jí nelíbíme. Dotaz pro majitelku. Petro, je z Kladruh nebo ze Slatina? Ze Slatina. Jsi ho tam koupila, když já jsem tam nebyl, no? Tak. Tak vidíte tady různá plemena. Tohle třeba je starokladruhský kůň, černé plemeno. To bude nějaký sakra mozo, nebo sakra, co to může být? Solo Elea. Jo, tak to jeho něco, asi táta. Tak ten dělá cviky, pane. No tak to máte co dělat, ale ten dělá takový různý. Je teda pravda, že i ty, co nemá. No. Tak Lucko, poslední kroužek a pak děj se vůle Boží. A ta bude dobrá. Když jí trochu pomůžeš, jeď, jak chceš. Tak, Lucie je Příhodová. Najmutý jezdec pro stáj Dolní Dobroč na starokladruhském koni. Set 312.
Tak, s vámi jsem vůbec nemluvil, protože jsem stále jako měl v myšlence, kdyby ji tak objela, kdyby Jonska jezdila často a měla ji přiježděnou jako toho svého prvního koně, tak by to musela být úplná pohádka, protože i přesně na tu hudbu, když se pohybovala ještě do, než jsme začali cvávat, protože pak ona trochu ztratí, tak to bylo velice působivý a pěkný. Celý to je jenom o přiježdění koně a tyhle ty koně, protože je tam trénuju, tak jsou schopny chodit cokoliv. Nejsou to koně, které budou chodit nějaký Grand Prix, ale tyhle ty základy by museli úplně bez problémů projezdit tady ty cviky naprosto hezky. Žádný problém tam nemůže být. Proto chci říct, zapracujte na tom, že ta kobila ti tady utíká, že se nechce jít. Není to možný. Tak si jde třeba martingál nebo něco, prostě protože ty koně, ano, oni to jsou takový paličáci, že když na něco přijde, tak to uplatňuje. Ale když si to nedovolíš, oni na nic nepřicházejí. To jsou pracovitý, velice ochotný, dobrý koně. Ale nesmí si dělat, co chtějí. A my si rozumíme. Tak, jo, výborný. Ta by ti chodila teda, ta by ti slušela. Tak děkuji. No a to už máme poslední startující, Terezu Foglovou s Raimondem 1, stáj SC Speranza. Tak Terezko. Můžeme zvonit, jen co najdu zvonit. Máme čtenáře? A chceme?